Nikdo nám duši nevezme, nikdo. Kouška mikrofonu. Dáváme. Co budu zkrátit voca, šlapu si na něj. Kde jsou ty zlomivý děti? Dunlík máš? Potřebuju nudlík, paní Vejkolí, mám málo. Tak jedeme do pekla, kdo jede s námi? Pěkně ti to jde, pěkně, pohunku náš. My nejsme taxi. My jsme mikulášskej trojbus! Bez vázničky ani metr! Tak jedem! No to je s vás. Ještě vím. Autě mám. A budeš se mnou? Sádaninka do zelí, do zelí. Nemýš, a víš?